Dobrý den, zdravím všechny fanoušky a přátelé značky Škoda. Jmenuji se Luboš Vlček a chtěl bych vás dnes krátce informovat o tom, co nás čeká v roce 2017. Každý rok je pro nás nový začátek. Škoda Auto velmi usilovně a pilně pracuje a nemohu začít jinak, než se pobavit o našich modelech. Dlouho očekávaný a již známý model Škoda Kodiaq stoupí 22. února na český trh. My jsme velmi potěšeni tou první zpětnou vazbou, kterou jsme dostali jak od odborné, tak i laické veřejnosti a jsem tomu velmi rád, že ještě před zahájením vlastního prodeje máme k dispozici výrazně nad 1500 klientských objednávek a je to skutečně pro nás velká motivace a velká radost z takto pozitivního vstupu na trh. My v průběhu roku výrazným způsobem osvěžíme prakticky všechny modelové řady. Model Octavia je již znám, je to nejprodávanější vůz na českém trhu. Další bude model Rapid, bude následovat Citygo a v druhé polovině roku, kdy přijde na trh zcela nový model Yeti. Další významná velká novinka bude oblast konektivity. Pokud bych to měl říci zjednodušeně, vozy Škoda se budou stávat novým smartphonem. V oblasti konektivity budeme nabízet spoustu zajímavých a já pevně věřím taky hodnotných služeb pro naše klienty. V rámci digitalizace bychom chtěli v roce 2017 zavést online prodej. Bude to konkrétně v oblasti finančních služeb, kde propojíme vůz a finanční služby, takže bychom chtěli být první značkou na trhu, která efektivně nabídne příchozí generaci, popřípadě klientům, kteří budou tuto službu vyžadovat, takže to bude velký skutečně milník v oblasti onlineového biznisu. V průběhu roku ukážeme, kam se Škoda Auto bude posouvat a já bych chtěl už dnes přátelé značky Škoda pozvat na šanghajský autosalon, který se uskuteční v dubnu letošního roku, kde skutečně Škoda Auto představí výraznou proměnu našich modelů směrem do budoucna. Ten směr a produkt, který představíme, bude velkým překvapením a velkou ukázkou invence a směru, kam Škoda Auto se svými modely bude v příštích letech směřovat. Vidíte, že rok 2017 bude velmi bohatý a i přesto, že ty cíle jsou velmi ambiciozní, tak už dnes se na něj všichni těšíme. Děkuji vám za pozornost a nezapomínejte ani v roce 2017 odebírat náš Škoda YouTube kanál. I v tomto roce pro vás připravujeme a budeme připravovat řadu velmi zajímavých videí. Škoda. Simply clever.